Ahoj, tady je Jirka Havlas a opět další sumář toho nejdůležitějšího z minulého měsíce. Dneska by to mohlo být poměrně rychlý, protože v minulém měsíci se nedělo takřka nic. Inflace je v pohodě, akcie trošičku rostly, úroky nedělaly nic. Takže co vám mám povědat? No, budu vám povědat o něčem jiném. Budu vám povědat o reálných mzdách, který, jako vždycky, když přichází inflace, pomalu začínají tu inflaci dohánět. To znamená, prostě lidem zbývá víc peněz v peněžence, začíná zbývat. Ty prostě výplaty rostou, když inflace je prostě nízká. Tak, a co to znamená? No, znamená to to, že by teoreticky mělo lidem zbývat víc peněz na to, aby si mohli začít vytvářet nějaký dlouhodobý rezervy. Dlouhodobý rezervy, tím mám na mysli peníze, které chci utratit za delší dobu než třeba 10 let. Typicky. Zajištění na důchod, předčasné splacení hypotéky, studium dětí, nevím, tobogán na zahradě na důchod a podobné kraviny. Takže to jsou typy rezerv, které je dobrý si vytvářet. Hlavně z toho důvodu, že vedle krátkodobých rezerv, kterými někde na spořícím účtu jsou schopný vydělat nějakou 0,0 nic, se započítaním inflace spíš minus, mimochodem, poslední 4 roky tyhle ty peníze někde na spořících účtech vám vydělaly hezkých minus přibližně 40%. Jo? To znamená, rezervy, které člověk neměl někde s nějakým rozumným způsobem zainvestovaný, ztratily 40% hodnoty. To je hnus, to nechcete prostě. Jo? Takže to jsou krátkodobé rezervy, ty tohle dělají. Jo? Oproti tomu dlouhodobé rezervy, když je máme někde rozumně zainvestovaný, jsou schopný nám vydělat klidně 7% nad inflaci. Jo? Takže proto je dobrý se na ně zaměřovat, proto je dobrý je dělat. A teďka se většině lidem otvírá ten prostor pro to, protože ty příjmy prostě přicházejí. A teďka je jenom otázka, jestli ten nárůst toho příjmu vezmete a zaplatíte ho někomu jinému za nějakou blbost, kterou sníte a už ji nikdy neuvidíte, to znamená, budete prostě ten majetek rozpouštět a dávat pryč. A nebo, jestli si začnete ten majetek svůj vytvářet, aby vám rostl, to znamená, začnete platit sami sobě. Pokud si nebudete vědět rady, jak, kde, s kým, do čeho třeba pravidelně investovat, dejte mi vědět, někde tady je kontakt. Jo? Tak, ahoj.